Takže dobrý večer. Paní Jano, jsem rád, že jste přijala pozvání na ten náš rozhovor, který se týká vodárenství. Je mi jasné, že teď v tuto chvíli těsně před volbama toho je hodně, o to víc si to cením. A v podstatě vzhledem k tomu, že natáčíme poměrně pozdě, tak jdu rovnou k otázkám. Ano, děkuji. Dobrý večer posluchačům. Já se jmenuji Radek Novotný, jsem v podstatě zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě a problematikou, kterou teďka budeme otevírat, oslovujeme v podstatě stávající senátory i kandidáty do senátu. Tady je paní, která kandiduje v oblasti Kroměříže a otázky klademe v podstatě všem stejné, aby bylo jasné, jak se ti lidé na ty základní věci dívají. Takže položím první otázka, která je, tak je prosím vás logická, souvisí s tím, jak je spravováno vodárenství. Kdo, paní Jano, dle vašeho názoru, má mít v rukou vodu, vodárenskou infrastrukturu, prodej vody, zisky a peněžní toky z vody? Městské vodárny nebo krajské vodárny nebo stát nebo soukromé firmy, ať už české nebo soukromé nebo zahraniční? Já jsem se začala touto otázkou zabývat podrobně před zhruba 4-5 lety, že jsem se k tomu v Kroměříži dostala a určitým způsobem jsem se jí zabývala stále, protože všichni, kdo mě jako znají, tak ví, že zastupuji už 20 let samosprávu, to znamená obce, města, teď kraje. Já zastávám názor po zkušenostech, které mám. Samozřejmě výjimky dělají pravidlo, že i samospráva někdy dělá chyby, ale já bych byla pro řešení, aby tak hodnotnou surovinu, jako je voda a všechno kolem ní spojené, včetně zisku a potom následných investic, měla v rukou samospráva. To znamená, nemožná ani jednotlivé obce města, to je příliš velké sousto, ale svazky obcí a měst, které by vznikly třeba kvůli tomu. Protože mám za to, že už také si i samospráva prošla takovým tím obdobím, že se učila sama na sobě i svými chybami, protože i samospráva v této oblasti udělala v minulosti spoustu chyb. Když to řeknu úplně lidově pro posluchače nebo diváky, že občas naběhla těm firmám a připravila se o prostě obrovské hodnoty, a nejenom tedy v oblasti vodárenství, že řeším jiné oblasti, ale voda je teď tak cenná surovina a víme, jak se teď poslední jako roky hlídá, že si myslím, že je docela smutné, že na ní vydělávaly hlavně zahraniční firmy. Měly by zůstat prostě tyto hodnoty v našich rukou a já se přimlouvám za samosprávu. Nějakým koncepčním řešením, že by třeba i stát té samosprávě byl po boku, pomáhal. Já se přiznám, že méně věřím státu než samosprávě. Stát je příliš závislý na politických vlivech. Samospráva také v určitém slova smyslu, ale s ohledem na to, že máme 4,5 tisíce malých obcí a měst, tak mám pocit, že ty často mají více selského rozumu a opatrnosti než ta velká města. Takže samosprávě věřím víc než státu. To se mě obecně ví, není to nic tajného. No, děkuji za odpověď. Já si myslím, že když to vemu tak, jak to fungovalo, prosím vás, do roku 1993, to je jenom taková krátká vsuvka, bylo prosím vás 12 krajských vodáren. Dneska máme, já nevím, 2600 nebo 3600 vlastníků infrastruktury a nějakých 2,5 tisíce provozovatelů, kdo se v tom má vyznat, jak to má být řízeno, to prostě funguje systémem rozděl a panuj a je v tom samozřejmě obrovský chaos v tom, jaké smlouvy jsou kde uzavřené a řídit něco takového takhle rozdrobeného je prostě v podstatě nemožné, což samozřejmě vyhovuje komu? No těm, kdo ovládají peněžní toky. Jo. Takže děkuju za odpověď. Já myslím, že nechme na lidech, kteří si to poslechnou, ať si na to udělají vlastní úsudek, případně ať si to zkonfrontují s tím, jak to funguje u nich. Jo, to je asi nejrozumnější. Pro mě to znamená rozumná odpověď. Já se na to dívám podobně a 20 roku to prosazuju. Já bych tomu možná doplnila jednu věc, že podle mého názoru trošku ten chaos vznikl cíleně. Taková ta rozdrobenost, protože to se potom lépe ovládá a lépe ovlivňuje. A já takto, ale já nechci dělat chytrou, protože v 90. letech a tak podobně se dělalo spousta chyb tohoto druhu v rámci privatizace majetku a podobně. A tady se udělala stejná chyba, co se týká v uvozovkách ovládání vody. Že všichni jsme uvěřili, jak to s námi z toho zahraničí všichni myslí dobře, no to tak nebylo. Prostě ovládl to biznis a tak, jak řadu jiných aktivit, i dnes jsme toho svědky, a jak něco ovládne biznis, tak prostě zdravý rozum a etika, všechno jde stranou. Takže já bych se trošku vrátila zpět, pokusila se napravit ty chyby, eventuálně
kdybych se ocitla v Senátu, tak si umím představit, že bych dokázala udělat typově, já nevím, různé druhy smluv, jak to je v těch různých regionech, porovnat to, pak se zhluboka nadechnout a říct si, co dál. No, já myslím, že jste to trefila úplně přesně. To naše cíleně. Prosím vás, ty ředitele těch státních podniků oslovili ty koncerny, oslovili je systémem, pojďte nám s tím pomoct, peněžní toky ovládnete, dostanete lukrativní posty a oni je mají. Jo. Ředitel okresní vodárny Vaku Zlín, neschopný ředitel okresní vodárny Vaku Zlín je velmi schopný generální ředitel koncernu Veolia dneska. Jo. To znamená, a je zodpovědný za ten protiprávní stav, který tam nastal, který jsme prokázali u těch soudů. To znamená, tohle je celorepublikový problém, který stál i na tom, co jste řekla, protože to, co přišlo v 68., přijelo v tancích a byla to internacionální pomoc z východu. A teď přišla internacionální pomoc ze západu a přijela bez tanku s velkými krásnými slovy, my vám jdeme pomoct, my vás jdeme zachránit. Souhlasím s tím, že spoustu lidí to na to naběhlo, je tam spoustu naivity, naší naivity, neskušenosti. Není tam jenom korupce, samozřejmě je tam i korupce, ale ta je postavená hlavně na ty špičkové lidi v tom vrchu. Ten zbytek v podstatě věřil v to, že ty myšlenky jsou zajímavé, správné a říkal si, tak když oni to umí, tak proč ne? Takže já s váma absolutně souhlasím v tom, že to rozhodně nebyla jenom jako špatně uvedený projekt. Tam ten projekt byl záměrně špatně uvedený. Jo. Tam, já mám dokonce v rukou dokumenty, které upozorňovali ministerstvo, ti vodaři, ti, kteří to tady zakládali, těch 12 okresních krajských vodáren, já mám jejich archivy. Jako já, oni, to jsou chlapi, kteří dneska už někteří nežijou, mají 90 let a oni říkají jedině k vám, takže vím, kdo je kdo a vím ty vztahy, které tam vevnitř fungují a vím, že jsou to žáci těchto těch lidí, kteří vlastně rozebrali to jejich dílo, za to, že dostali lukrativní posty. Jo. Ale pozor, tohle mohlo fungovat jenom v okamžiku, kdy si jim k tomu dal svolení ten politický systém. A já velmi dobře vím, že jsem na ministerstvu zemědělství už v roce 2002 upozorňoval, že jim to tady koncerny skupujou protiprávně, že to je v rozporu se stanovami, se zákonama. A bylo mi řečeno, pane Novotný, bereme na vědomí. A když jsem se zeptal, co to znamená, tak mi řeklo, dokud nebude politické zadání, tak nebudeme dělat nic. Jo. Já, Takže jo, realita. já bych tomu řekla, v podstatě, jako já tady budu v podstatě konzistentní. Já ve všech oborech nebo ve všech oblastech, kde teď vystupuji, a říkám, jsem se do toho ponořila v rámci i volební kampaně, tak v podstatě říkám pořád to tež, že my bychom měli začít se naučit konečně, já myslím, že po těch více jak 30 letech bychom už to měli být schopni, hájit české zájmy. Tak jak to prostě každý hájí svoje zájmy, ať to jsou Němci, Logicky. ať to prostě každý stát hájí své zájmy a pokud říká navenek něco jiného, tak prostě je to PR-ko. Takže ty české zájmy, já bych se, nechci k tomu ubíhat, ale teď vedle vody máme samozřejmě téma i plyn a jako tak je důležité, kdo vlastní trubky a jako podobně. Není tam jenom podstatný ten plyn, takže prostě to je tak složité téma a víme, že ten, kdo to má jako prostě v rukou, může i ty druhé vydírat. Takže já bych ale k tomuto nešla, toto není téma našeho rozhovoru, ale ty principy jsou pořád stejné a voda je naprosto stejná strategická surovina. Bez vody prostě umřeme, když to řeknu velice jako by pejorativně, jo, ale prostě voda je podstatná a já vím tam, že třeba obce nemají ani možnost ovlivnit nakládání s vodou, nebo jak tam třeba bude jako těžba štěrkopísku, zažíváme to na Jižní Moravě a podobně, která může vodu ohrozit, tak ty obce třeba nemají ani právo veta. Oni prostě jsou brány jako každý jako účastník řízení. Stačilo by třeba v zákoně posílit pozici samosprávy, aby měla právo veta prostě v těch správních řízeních. Už to by stačilo, abychom tu vodu chránili. Takže správní právo můj jako obor, takže tady toto bych mohla velmi otevřít na půdě Senátu. Určitě by to nebyl krátký proces, to je otázka na roky, ale musí být vůle. A já mám pocit, že tady ta vůle není, protože pořád prostě převažuje ten biznis. A pak je Ano, třeba ano. jako tam ty nitky hledat, kam ten biznis vede, že jo. No, tak teď jste mi v podstatě, ani jste věděla, tak jste navázala na druhou otázku a ta souvisí v podstatě jednak s tím, co jste řekla teďka vy, a jednak s takovouto prostou logikou. Jo? Zájem státu a zájem investorů. Prosím vás, v tom vodárenství, plynárenství, teplárenství, energetice je prostě platí pravidlo. Všechny ty investice, všechny, když vemu jadernou elektrárnu, zaplatí občané.
Když vezmu čistírny odpadních vod, zaplatí občané. Když vedu vodovody, zaplatí občané. Když vezmu přehrady, zaplatí občané. A myslím si, že se tady asi shodneme, že je úplně logické, že ten, kdo to platí, tomu to má sloužit a tomu to má přinášet profit. Tady si myslím, že se mnou nebudete v ničem rozporovat. Ne, tady nejsme naprosto v rozporu. No. Ale bohužel se to, jak si je ta realita potom jiná. Občané to zaplatí a pak kolikrát neví, kde ty peníze skončily. Tak a to je právě to, co v podstatě je úplně základní princip a základní pravidlo, které my se snažíme vysvětlovat těm politikům, ať už jsme v Senátu, v poslanecké sněmovně, na krajských úřadech nebo kdekoliv. Prostě když mi někdo řekne, že to je strašně složité, já říkám, udělal byste to s vlastní studnou? Vykopal byste studnu, přivedl byste tam vodu a pak byste si tam postavil někoho a on by vám z toho prodával vodu s tím, že vám za 50 let vrátí náklady, které jste do té studny vrazil. A on se na mě díval a říkal, no tak to víte, že ne. Já říkám, a proč to děláte s veřejným majetkem? Jo? A v tu chvíli ten člověk řekne, kurník, to je fakt jednoduché. Jo? Takže ta logika... Velmi správná otázka, velmi správná úvaha. Selský rozum nám chybí. Selský rozum nám chybí, ano. Dobře. Takže vy jste mi v podstatě odpověděla na tu druhou, nebo já jsem to naznačil a vy jste teďka potvrdila to, že se na to díváte stejně. Profit, který je z investic, by měli těm, kdo investují. Mm-hmm. Jako ono zase, že občané určitě znají moje názory, že jsem se teď hodně vyjadřovala i k té energetické krizi a prostě k obchodování přes tu lipskou burzu. Ten princip je prostě úplně stejný. Na našem majetku někdo strašně vydělává. My ještě tam půjčujeme miliardy a ještě čekají jako prostě politikové, že jim za to budeme tleskat. Jo. A potom se právě obrní tím, že to je příliš složité. Vůbec to není složité. Jedna jsou vždycky dvě a obchodování má také svoje prostě pravidla. Jde o to, že si jenom tu pravdu musíme přiznat. A ono to s tou vodou je úplně stejné. Vy jste to správně řekl, že prostě potom je vždycky jakoby odměnou za to, že někdo bude mlčet nebo že tu logiku nevytáhne, tak prostě dostane nějaké místo, aby prostě tam fungoval a bude z něho super manažer s obrovskými prostě odměnami, platem a podobně, tak proč by potom proti tomu systému brojil? Proč by brojil i šéf ČEZu proti miliardovým půjčkám ČEZu kvůli lipské burze, když jenom roční odměny jsou skoro 30 milionů pro Bůh. Takže tam jsou peníze, o kterých se nám nezdá a ta voda bude to samé, jenom to je více rozdrobeno. Teď ty ano. Energie jsou více vidět, ale ta voda je více rozdrobená, ale ten princip je naprosto stejný. Takže já říkám, já bych chtěla posílení pozice samosprávy, protože na samosprávu také je největší přísnost. Nahoře si ministr dovolí věci, které by starosta si nedovolil ani v setině, protože by prostě za ně skončil před soudem. Aha. Nahoře se řekne, je to politické rozhodnutí. Dole v obci se řekne, je to porušování povinnosti při správě cizího majetku. Takže na těch obcích a na té samosprávě je vyšší odpovědnost i ve vztahu k hospodaření, což by bylo i ve vztahu k hospodaření s vodou. Takže proto já bych si přála, aby nějakým systémovým řešením, třeba i posílení té vody na tu hodnotu, která bude třeba zakotvena i v ústavním pořádku a podobně, to jsou hodnoty, na kterých se musí stavět, ty nejdou ničím nahradit. Takže říkám, není to proces na rok, není to proces jednoduchý, že už se tam strašně ty zahraniční firmy pustily, ale podle mého názoru by měl být stanoven cíl, kterého chceme dosáhnout. A když řekneme, chceme v konečném důsledku v průběhu několika let, aby voda byla pod vládnutím, já teďka hledám to správné slovo, prostě pod správou obcí a měst, takže v podstatě to by měl být zákonný cíl a k tomu potom musí směřovat veškeré kroky. Já chápu, že musí dojít některé smlouvy, musí dojít některé vztahy, máme tady některé firmy, něco třeba by se i hned ani nepodařilo, aby někdo nás jaksi nenařknul z narušování vlastnictví, ale pokud si ten cíl nestanovíme, tak ho nikdy nedosáhneme. Ano. Já jsem pro to stanovení cíle, zakotvit to do zákona, vodu prostě prohlásit za v podstatě hodnotu jaksi veřejného zájmu, protože takto to je, a k tomu potom směřovat ty kroky. A v podstatě už dopředu stanovit, že v podstatě tím hlavním, kdo by o tom rozhodoval, by byla samospráva. Samozřejmě za určitých podmínek, že i tam je potřeba hlídat někdy určité zájmy. Takže nedělám si iluze, že jsou všichni starostové 100%, ale to vám chci říct, že prostě 90% samosprávy je naprosto, bych řekla, spolehlivých a myslí to v podstatě s tím, co konají dobře. Takže by to tak určitě uchopili i hospodaření s vodou.
Konec konců máme i ten praktický příklad, kterého jsme oba byli nepřímo účastní, aniž jsme o sobě věděli. Jasně, teď se bavíte o Kroměříži. Okromě Já říž, v tom ano. trošku navážu na to, co jste říkala. Já jsem seděl řádově 4 dny u soudu na soudu v Praze a měla to po dlouhé době. Jsem slyšel soudkyni, která opravdu věcně nastudovala věci, znala důkazy, jako měla to zorganizované, vedla ten spor, nebylo to prostě nějaké, jako co mám, co vlastně ještě chcete říct a takové. Prostě jasně, Měla o ženská, to která zájem, měla o to zájem. byla to soudkyně, která prostě byla soudkyně. Tečka. To A je taková. vždycky obrovská radost, tak také No, mám ráda takové já soudce. jsem mi říkal, ať rozhodnete, jak rozhodnete, odcházím a jsem vděčný za to, že jsem viděl soudce. Po 20 Ano, letech, ano, jo. Ona ano. se na mě podívala a říkala, to myslíte vážně? Já říkám, myslím. Jako fakt v Praze jsem ještě neviděl soudce na vaší úrovni, jo. A skončilo to v podstatě tak, byl tam jeden rozhovor, kdy ona se zeptala, jak to vlastně funguje a já jsem mi říkal, podívejte, máme jednu akciovou společnost, to vlastní města. Má infrastrukturu a vlastní provozní techniku a provozuje si tu infrastrukturu. Pak přijde nějaký vykuk a řekne, my vám to budeme provozovat, vytáhne z té vodárny ten prodej té vody, ovládnutí těch peněžních toků a vyvede to do soukromých rukou a tím vyvede i veškeré peněžní toky a zisky, právo inkasovat zisky. V té městské vodárně zůstanou jenom ty trubky a ta městská vodárna jako vlastník musí investovat do dalšího rozvoje a investic. A dostává za to zpátky jenom ten nájem, který je postaven v podstatě na to, aby zaplatili ty lidi, kteří to spáchali, aby si spokojeně žili v těch funkcích, o kterých jste mluvila na začátku, a následně financovali v podstatě investice tomu koncernu. Už to chápete? A ona se na mě tak dívala a říká, no ale ten soukromý, to je soukromá firma a městská firma. Já říkám, ano, ale máte to dvě akciové společnosti a akciová společnost ze zákona postavená na rovnocenném postavení, provozování za účelem dosahování zisku. A zisk generuje jenom ten soukromý subjekt a ten městský vlak prostě je tak žije a funguje a není schopen generovat ani peníze na prostou reprodukci. No, A ano. ona mi na to řekla něco, co jsem pochopil, že spoustu lidí nechápe. Pane Novotný, ale tam je veřejný zájem. A já říkám, jestli je veřejný zájem vlastnění infrastruktury, tak je stejně tak veřejný zájem provozování vodovodu a kanalizace. Souhlasíte? A ona souhlasila a v tu chvíli jsem věděl, že už pochopila, o co jde. Prostě buď to budeme mít ve svých rukou všechno a nebude se z toho dělat kšeft, anebo si nehrajme na to, že jeden bude vydělávat, pak je to, co říká paní Švihlíková, dobývání renty. Prostě my budeme jako ze veřejných prostředků financovat investice a koncerny budou, nebo soukromé firmy budou vydělávat. Jo? To jste pochopila dobře. Je to otázka samozřejmě toho řešení. Já neříkám, že je to rychle, ale ty cesty jsou jasné. Tam, kde je to protiprávní, tam prokázat, že je to protiprávní, vrátit. Tam, kde to nejde, končí smlouvy, neprodlužovat. A tam, Ano. kde to je v pozici, o které jste řekla, korektně se domluvit na to, že to odkoupíme za nějakých podmínek. Jasně bude deklarováno, že stát to chce vrátit zpátky a ty koncerny budou vědět, že končí, že prostě zvoní zvoneček a končíme. Večerníček skončil prostě. Ano, Jo. ne, to je naprosto přesné. Já jsem totiž i v rámci samosprávy za těch 20 let zažila podobné, bohužel, jak si podobí, že soukromá firma vydělávala a na obci, městu mi zůstaly náklady, třeba i u skládek a podobných věcí. Ano. Prostě napůl to byla naivita a napůl jsem potom nějak vnímala, že tam u toho byly i ekonomické zájmy i těch lidí, prostě se nechali uplatit, řeknu to rovnou, nějakými funkcemi, tím přímo neříkám třeba korupci, ale prostě jako on tam zaměstná manželku a tak podobně. Takže nakonec prostě někdo vydělal desítky milionů na tom, že prostě skládkoval a na městě potom zůstalo odstranit to, zlikvidovat to a Ano, podobně. ano. Takže jinými slovy možná, a to se dostáváme k mému oboru, to se dostáváme k mému oboru, že já totiž tvrdím, a to souvisí velmi s tou vodou, že by mělo doznat změn opravdu i třeba pokud veřejný subjekt, jako tedy samospráva, že já opravdu bych řekla, jsem kovaná v samosprávě, pokud má firmu, tak tam prostě musí být trošku jiná pravidla než u jiné soukromé firmy. Veřejný zájem já naprosto uznávám, já dokonce říkám, že samospráva i stát může být a někdy musí být nehospodárný, aby prostě svou úlohu zvládl, ale nemůže to být přesně tak, jak říkáte, že ten veřejný zájem, že se tím bude odůvodňovat to, že vlastně my poneseme náklady a někdo jiný bude mít zisk. To prostě nejde. Odůvodňovat finanční ztráty veřejným zájmem jde tam, kde to jinak nejde.
že prostě na výstavbě chodníků nikdo nevydělá. Tak prostě to je veřejný zájem a Jasné, prostě musí být jasné. investice. Ale voda je úplně něco jiného a to souvisí s tím, že by mělo doznat změn, a to bych mohla otevřít na půdě Senátu, úprava třeba SROček, akciovek, kde prostě jsou společníci, veřejné subjekty. A tam by měly být zavedena naprosto stejná pravidla, jak v zákoně o obcích, v zákoně o krajích a jak i vůči státu. Ne, že u státu je to politické rozhodnutí a u někoho jiného je to trestný Jasné, čin. jasné. Takže tam jako jde opravdu o zákony a tam zase si troufám trošku navázat na to mé směřování do Senátu, že tam podle mě chybí někdo, kdo těmto otázkám opravdu rozumí v praxi. Takže jako to si troufám říct, že bych jaksi mohla být já, protože opravdu v tom žiju 20 let. Já poslední otázka, na kterou máme řádově 5 minut, protože já pak navrhuji, abychom to nenatahovali, protože Ano. pozornost lidí je vzácná. Ta souvisí v podstatě konkrétně s Kroměříží, protože vy víte, že já jsem bránil Kroměříž v podstatě někdy do Ano. roku 2011-12, kdy to končilo starosta Sedláček, Dvořáček, potom Malý a potom paní Hebnarová a vy jste vlastně převzala, já jsem to nazval dneska štafetový kolík, v okamžiku, kdy se začala realizovat dohoda měst, obdobná jako předtím, 10 roků předtím jsme realizovali v Přerově, tak vy jste ji zrealizovali. A začal tam útok v podstatě na pana starostu Němce ve smyslu křivého obvinění, které trvalo 2 roky, kdy ten člověk byl pod neskutečným presem, který samozřejmě vedl k tomu, že ho to vyčerpávalo, hlavně si myslím energeticky, ale i lidsky, prostě všechno. Ale vlastně díky tomu, že vy jste ho bránila jako advokát, tak se vám to podařilo ubránit. A podle mě jste neubránila jako jenom pana starostu, nebo jako tu nesmyslnost toho konání té policie, ale vlastně zabránili jste dohromady tomu, že ta dohoda mezi těmi obcemi funguje a ten VAK není v podobné situaci jako Kroměříž, Prostějov, Olomouc, kde prostě peníze od lidí tečou do zahraničí a regiony nečerpají dotace. Tady k tomu mám prostě na vás jednoduchý dotaz. Dohoda v pořádku, útok v nepořádku. A jak to se na to díváte z pohledu toho dlouhodobého fungování? Já jsem moc ráda, že jsem tehdy mohla panu starostovi pomoct, protože on byl úplně ukázkový příklad toho, že on v podstatě čelil pomstě za to, že se mu podařilo zrealizovat to, o čem teď tady mluvíme, aby voda zůstala v rukou obcí, samozřejmě spolu s ostatními starosty, nebyl v tom sám, takže bych chtěla jaksi složit hold všem těm starostům z toho svazku, kteří se na tom podíleli. A oni se mu potom chtěli pomstit a podle mě ho chtěli dohnat k tomu, že ta dohoda padne. Ano. A tím, že jakoby on potom za mnou přijel do Mohelnice, protože zjistil tu mou specializaci a musím říct, a to jsem taky na sebe pyšná, že tehdy stačil jeden velmi důsledný dopis nadřízenému státnímu zástupci, že to zveřejním a že prostě z toho udělám exemplární případ. A během v podstatě pár dnů, si troufám říct do týdne, do 2 týdnů, bylo to stíhání zastaveno. Opravdu jsem z toho měla ohromnou radost, protože jsem věděla, že on v podstatě čelí pomstě za to, že někomu neudělal biznis. Jo? My jsme dokonce trošku tušili, jak si tam lidé figurují, byť to oznámení bylo anonymní. A já mám pocit, že tam prostě byly takovéto prostě hry. A není to, nebyl jako jediný a musím říct, že někteří starostové, nebudu samozřejmě jmenovat, třeba tomu tlaku ustoupili a řekli, nám to nestojí za to a našim rodinám, že potom máme zdravotní problémy a podobně. Takže Kroměříž může jít příkladem jednak toho, že prostě opravdu ty obce neustoupily, držely si své a díky tomu teď mají na Kroměřížsku přes 100 tisíc lidí, prostě tuším, má prostě mnohem levnější vodu, má to všechno v rukou, investice, zisk a tak dál, tak říkám, Kroměřížsko by mohlo jít příkladem. Takže pokud bych byla v Senátu, tak by to tam všichni uslyšeli, jak se na to musí, že jako tady máme příklad, jak to jde. Takže proč to dělat tak, jak je to špatně. Ano, ano. A pan starosta Němec tehdy opravdu udělal velký kus práce, ale opravdu, jak říkáte, on tehdy přijel, on byl psychicky opravdu na dně. Já myslím, že se nebude zlobit, když to řeknu, že on to strašně těžko nesl tady ty útoky, že tam z toho trestného činu. Já jsem mu tehdy dodala i možná psychických sil, říkám, pane starosto, to zvládneme. Okamžitě jsem si vzala veškeré papíry, celý víkend jsem tomu dala rozborům a dodnes to, jak si pouštím na přednáškách, jako ukázkový příklad jakoby nátlaku jakoby na svobodnou vůli samosprávy, která je opravdu, jak bych řekla, exemplární případ a i to, jak zacházeli ti vyšetřovatelé s ním, tak podle mě
i oni museli být motivováni, ale to je jenom moje úvaha, moje prostě jakoby spekulace, protože tak to nikdy, že by tam jako vlítli na úřad a tak podobně a zabavili ty věci, to prostě nebylo nikde. Tak já jsem řekla, tam asi jak si oporu nezískám, tak jsem šla opatrovejš. Já vždycky, když neuspěju na jednom patře, tak jdu opatrovejš. A ono to zafungovalo. Takže jako v podstatě mám to prověřené na dvou, třech, čtyřech konkrétních případech, kromě že z toho je nejvíc, bych řekla, transparentní a nejvíc ukázková v tom špatném slova smyslu, co zkoušeli na tu samosprávu. Skutečně tam vyhrožovali těm zastupitelům a starostům, ale dobrý v tom, že to nakonec všechno dobře dopadlo, dohoda běží, je perfektní a takhle by to možná mělo do určitého, třeba do 10 let být prostě v celé republice. Já bych si to Dobře. osobně přála. Super. Děkuji za odpověď i na tuto otázku. Já vlastně, vy jste si to možná ani neuvědomila, a tím, co jste teďka řekla, tak vlastně jste potvrdila tu logiku té petici. My říkáme, že ta voda by měla být v podstatě zbavena toho, té pozice té akciové společnosti a mělo by to být jako veřejná prospěšná společnost. To znamená, v okamžiku, kdy se tam nemůže z toho generovat zisk a je to postavené na tom, že prioritou je prostě správa pro lidi to, a priorita je investovat ty peníze, reinvestovat ty peníze, tak se toho pro ty koncerny stává nezajímavé, protože ano. Na tom nemůžou generovat zisk. A pozor, tím pádem tam likvidujeme i to korupční prostředí a nátlakové akce a tyhle ty věci. To znamená, chrání to i ty starosty, kteří se na rovinu, co 4 roky mění, oni nemají tu zkušenost, oni se to všechno učí, najednou přijdou do cizího prostředí a podobně. Jo? To znamená, paní Janu, já děkuju teďka za odpovědi. Já myslím, že srozumitelně, když tak uděláme pokračování. Moc děkuji za to, že jste si na mě udělala tento čas, protože samozřejmě vím, kolik je hodin a že jste dneska přijela od někud. Za sebe budu rád v okamžiku, kdy do Senátu půjdou lidi, kteří mají právní vzdělání a i nějakou osobní zkušenost s těmi praktikami. Děkuji moc. Naschledanou. Já děkuji dobrou noc. Moc za pozvání a ráda přijdu příště, když to bude potřeba a pomůžu zase, když to bude potřeba. Takže hezkou dobrou noc. Dobrou noc. Naschled. Naschled.